Paní Marie upadla ve svém bytě. Dcera, která k Marii dorazila jako každou středu, jí už nemohla pomoci. Paní Marie umírala sama, v bolestech a bez pomoci. Tisíce starých lidí v Česku umírají doma při úrazech. Často žijí sami. Často se jejich zdravotní stav zhorší náhle a nedokážou si zavolat pomoc. Tísňová péče života 90 už ochránila tisíce životů. Díky malému tlačítku dokáže zachránit život váš i vašich blízkých. Tlačítko vyšle signál zdravotním sestrám. Ty se s ním spojí a zorganizují pomoc. Pošlou sanitku, okamžitě zavolají rodinu, policii. Používání tísňového tlačítka stojí 400 korun za měsíc. Je to cena za to, že nikdy nezůstanete sami a bez pomoci. Jaká je vaše cena? Život 90. Chráníme životy lidí. www.tisnovapeche.cz